Zlatý řez, matematická konstanta studovaná matematiky ze starověkého Řecka i umělci z renesance. Zlatý řez je definován jako poměr dvou veličin, který srovná poměru jejich součtu ku větší z nich. Zlatý řez můžeme zapsat jako zlomek s odmocninou nebo jako nekonečný zlomek. Zlatý řez není transcendentní číslo. Například platí zlatý řez na druhou rovná se 1 plus zlatý řez. Zlatý řez nalezneme jako poměr úhlopříčky a strany v pravidelném bytí úhelníku nebo v definici Fibonacciho spirály. Setkáme se s ním ale i v umění, v přírodě nebo u kvazikrystalů.